Tak zdravím vás, přátelé. Energie s námi. Jdeme na to. Takže mám to stažené, zapojené. Všechno tak, jak jsme si řekli. Máme tady pasivní ekvalizér. No a pustíme se do toho, abych začal šlapat. Budu šlapat rukou. Doufám, že uvidíte na ten displej dobře. A máme tam 12,95, jo, je to jenom spojený kolíčkama, takže jakoby může tam docházet k různým a tak dále. Mně jde jenom o to, abyste viděli, jakým způsobem to do těch baterek přibývá, jo, jak to funguje, co to dělá a tak dále. Tak, pouštím se do toho, držte mi palce a rozjíždíme kolečko. Tak, teď třeba nevidíme, kolik tam jakoby jde voltů, ale jakmile mi to začne tahat víc, tak se začne a už to vidíte, už tam teďko frčí, takže já když přidám víc, rychleji, tak už vidíte, že tam, a už tam je 96, 97, je to teda záběr na Moravě, ale záběr, a vidíte, že to tam valím do těch. Uděláme 13, přátelé, uděláme 13, zkusím to rozjet. Zelená diodka tam svítí na můstku, jestli vidíte. A já zkusím udělat 12,99, máme, přátelé, ale je to tak. A už je tam 13. Přátelé, ale to je zápřah. To je teda zápřah, přátelé, to tam valí jako blázen. Takže, vidíte, je to teda síla. Jako tohle by mělo být v posilovnách a to je přesně ta elektrárna, jak jsem vám říkal, ta lidská. Že lidi, když budou takhle v posilovnách fungovat, tak si vlastně připraví elektriku na to, až budou z posilovny, tak někdo udělá čaj z té jejich energie. Takže tu energii nedávejte nikam bokem, ale nechávejte ji vždycky, aby měla užitek. No, zadejchal jsem se, ale tak jako trošku nepřirozený to takhle držet a takhle šlapat. Ale jenom abyste teda viděli, doufám, že jste na ten displej viděli, myslím si, že jo. Tak jenom abyste viděli, jak to vlastně funguje, co to dělá, co to nedělá a podobně. Jo, takže to je, co se týče, tak jsem to schválně kvůli vám takhle stáhnul a já se teď schválně kouknu, kolik mají každá zvlášť a uvidíme, co to udělalo. 3,22, 3,23, neudělali jsme s ním vůbec nic, samozřejmě to jsme jenom tak pošolíchali a možná nějaká tisícinka, že se tam zvedla k dobru, ale opravdu by to muselo souměrně běžet v nějakým rytmu třeba vodního kola nebo rytmu větru a vlastně přikapávat do těch baterek, je to zase obrovská síla, tyhle ty baterky jsou 280, takže 0,8 mají, jedna má 0,8 kW, takže krát 4, 3,2 úložiště tady před váma leží, jo? 3,2 úložiště, takže to zase není úplně málo, naprat do nich během pár šlápnutí, naprat do nich, aby to bylo o desetinu voltu, je docela nářez, dokonce by se to dalo spočítat, samozřejmě všechno se dá spočítat. Takže to jsem vám chtěl jenom ukázat, přátelé, co se vlastně s tím všechno dá dělat. Samozřejmě ještě se dá vzít otáčkoměr a změnit, měřit otáčky, taky se k tomu někdy vrátíme a uvidíte, že nám to bude pěkně. No, vidíte ten laser na to kolo, já vám to takhle nadzvednu, vy jste viděli, jak to krásně svítí na to kolo, takže až budu mít někoho po ruce a bude šlapat, tak změříme, kolik to ještě bylo otáček, jo? Takže to je pro dnešek, dá se říct vše. Vy nezapomeňte mít energii zdarma, protože nejenom, že vám zaplatím za rok 23 tu elektriku jednomu z vás, za tu domácnost, ale pokud se vám podaří za ten rok mít ještě pod sebou dalších 7 človíčků, lidiček, který by chtěli k tomu free for you, nikoho nenuďte,
který by opravdu chtěli, tak vlastně vy za každého z nich dostáváte ročně 500, takže když budete mít 7, to už máte 3500. A oni zase, když je to multilevel, když přivedou další, tak vy z nich ještě z té druhé skupiny máte 250 za rok a najednou vám to naskáče, že tam najednou budete mít měsíčně za ně těch 30 000 plus ještě z megawaty vám běží 20, to, co spotřebujou, takže to vám Free For You dává, je tam daleko víc odměn, to si když tak můžete na to kouknout, ale podstata věci je, že už tam mají 312, bylo tam 307 před 4-5 dněma, už je tam 312 lidí, kteří mají energii zaplacenou. Takže postupně vy můžete být do 500 mezi nima taky a pak už se můžete tomu smát. A když si k tomu ještě potom přiděláte nějakou elektrárničku a budete tam dodávat a oni vám za to budou platit, a s bateriovým úložištěm se dá dělat věci, že v 7 na večer jim tam najednou pustíte elektriku a přes den si to nasosáte. Teď musíte spočítat, jak vám, kolik vám stálo úložiště a jestli se to vůbec vyplatí, abyste vydělali 80 korun za večer třeba, nebo možná víc, když budete mít větší úložiště, větší střechu při 50 kW, už je to samozřejmě jiný nářez. Když budete mít 100 kW úložiště a vlítnete jim tam 100 kW za 2 hodiny, tak už ten rozdíl tam může být třeba 3 korun, no a to už jsou 300. No a někdo třeba opravdu za 600 dělá za den. Možná, že už ne, ale tady u nás na Šumavě na vsi je to trošku ještě ostřejší než v Praze a jinde, takže zkuste nad tím přemýšlet. Třeba by se vám to vyplatilo a nemuseli jste tak lítat do práce, z práce můžete být víc s dětma, můžete víc blbnout s těmahle věcma. Je to pořád o tom, přátelé. Takže energie s námi, a s náma ze všema a my to dáme. Ať se vám daří, docela jsem se zapotil, musím si ten svetr sundat. Takže ať se vám daří a držte se. Jsme s vámi.